Kde je klacíček? Honem hledejte, holky, klacíček. Šelmy. Nabrát proti proudu. No, to stačí. Tady je. Už tykom hlajem propale. Shelby! Shelby! Tady je! Pojď sem, tam je! Tam je! Shelby, tamhle je! Tady je, no. Už vám plave, holky. A je, peřejí. Benzí se suší. Hezky v travičce. Spokojená. Ale ona tam něco má. Co to tam ty holky mají? A překvapilo mě, vždycky jsem si myslel, že tady víc vody v tom hlubokém. A ještě se osuš, to víš, že jo? Zkusím ještě nějaký klacík. Hm?